Panie trenerze, kapitan już został namaszczony, nawet z rozwojem w niepołomicach. Kapitanem zespołu będzie. Kapitán nie je dla mě tak vážně, bo je to bardziej člověk, alebo funkcia do meču, ale vidím, že závodníci tak naturálně, jak vaše šet v puště švíďu, no tak vlastně byl kapitánem Pavel, takže jeżeli jako bende on, tak je to OK, bo tutaj myslím, že ta rola kapitána je bardziej kvesta u mě, nie trenéra klubu, ale šatně. S tím, že vlastně dla mě má vážnost jako dužej taková rada pěnču, jo, šešču jako těch jako osob, takže myslím, že to, že Benže Pavel. Takže, poněvadž padlo pytání o kapitána, já pociągnę ten témat, też chciałem to pytanie później zadać. Mám pytanie w związku s kapitánem Maćkiem Świdzikowskim. Bo rozmawialiśmy w gronie tu wąskim do dziennikarzy. Czy jest szansa, żeby Maciek jeździł na mecze wyjazdowe do czasu wyleczenia kontuzji? Jak ważna jest jego obecność? Mogliśmy się przekonać, zresztą chyba najbardziej trener, Maćka kapitana w szatni, na treningach, w hotelach, gdzie też sporo czasu spędzacie. Czy w ogóle jest szansa i czy trener w ogóle bierze pod uwagę tak na przykład wyjazd Maćka do Stargardu na mecz z Mojkitnymi? Ja wiem, że będzie to kolidowało z jego rehabilitacją, bo już ja dzisiaj nie ukrywam, że z Maćkiem rozmawiam na ten temat. Powiedział, że to tylko i wyłącznie będzie decyzja pana trenera, ale uważam, że w tak ważnym momencie, jakim jesteśmy, o co walczymy, no chyba obecność Macieja byłaby wstawiona. Já odpovím, no tak to už je zpráva jiná, to ještě trošku doplní tu odpověď na to pěše pytání, to je, potom ten kapitán, jeżeli má tu už tu no, rolu, jako má jako Maček, bo Maček, očivěště, je to také pončeň, on je stón, on tu grá dlouho, je to charakter, má zaufání, i že prosto je to, i třeba zachování má bardzo fair play. A má tu umětnost povědět třeba malutko jednu zprávu a vlastně je to tak, jak no to má být. On má tu rolu vážnou a to je vážné třeba v šatně, jedna zpráva, ale očivěště, jak třeba i v tým, jaký stane, jaký má, no tak vlastně no tam, jakože to, že může pelnič i v tým stane, jak mu aktuálně je. A potom je, očivěště, na bojsku už to nie je, a potom je ta rola, vážnost, být obecný na odpravě, v šatně, o přervě, jakože po meču. Že? Ale myslím, že tam bardziej je to takové mondré, no na váge. Pozitiva je, že s náma, co to zrobí, a pozitiva a negativa. Znamená, že tu, očivěště, je což jiného, je na meč třeba do puště, alebo tu tady jdeš jako blízko, alebo spendíš v autokaru 18 hodin. Takže myslím, že to pytání ještě tam, to ještě zobačíme, ježeli vlastně na Stargrad Benže s náma, alebo ne. Ale jestem za, že jeho obecnost je jako vážná. Dalej kontynuując pytanie Maćka, wiadomo, korekta w składzie. No chyba tu nie ma żadnych tajemnic pod urzędem, prawda? Bo nawet trener nam mówił, Michałem po meczu, że gdyby miał w Niepołomicach Piotra, to by Piotrek wszedł za Maćka i chyba tych dwóch zmian trener by też, Kwieka i Szymona, na pewno. Chyba do końca by to nie dokonał, bo troszeczkę inne miał koncepcje gry na te końcowe minuty, prawda? Takže Piotr Urzęda, tak? Tak, jako myslím, že tutaj je to všechno v těch rámách logičnosti. Že jako Piotrek se pokazíval v těch, ten okres přigotovavší navět za gol najbardziej jako minut. No. Takže vlastně je jako přigotovaný, škoda, že jako, no, tam je taky ten kopo trošku před tím mečem, ale jako on tam vejde, no napevno.
Kto wypada, że po wczoraj na treningu nie było Simona? Ten takový ten stav aktuálně to je, že Špak, no niestety, no tam má ten kopot, jako tak je trošku takové zagádka, bo vlastně nebyl žádný úraz, ale možnost ty boji z těch štučných, tak má tam jakší mnější kopot, no tak ještě nejest vlastně do meču, takže ještě pracuje individuálně. Simon Kolina, tam už měl problém před pušťou, tak jsem to tak patřil, observoval, ale vlastně jak mi pověděl v sobotě, že se čuje lepěj, no tak vlastně byl v kádře, ale niestety zase no ta podruž a tak, no tak vlastně bylo jako gořej, tak byl symbolicky vlastně v kádře, ale ne do meču. Přišel první raz včera, trénoval sám v chali individuálně, dzisiaj trošku tež, takže ještě má 24 hodin, aby mě vlastně překonal, ježeli jako bende skladže, alebo ne. Ale z povodu, že je to počontek jako na druhý meč a že ta kadra líčí aktuálně. Aktuálně mám i tak dogry 21 závodníků, že takže jako je tam výbor. Trenerze, po meczu z Puszczą bardzo trener chwalił grę w defensywie, nawet w skali od 1 do 10 trener powiedział, że defensywa zagrała na 9. Natomiast negatywem było gra piłką, czucie piłki, gra do przodu. Obserwując wczorajszy trening i dużo gry było, no widać było, że było to czucie, było granie, było kilka fajnych akcji. Większość akcji kończyła się zdobywaniem goli. Czy trener jest zadowolony z tego wczorajszego treningu, z tej gry piłką, z tego czucia? Przełożymy to w sobotę na rozwój, trenerze, ten środowy trening? Szczerze powiem, jako wczoraj 60 minut byłem w kurwio. Jako to wszystko było takie jakieś, ale potom mě jako uspokojíš i ty, bo vlastně no tam je, že teraz ty změny jako je jako dužo. No, že jako přeštěš na to bojisko, oni mají ochen hráč, jsou plní energie, ale ještě je tam ty, jako brakuje mi tam spokoj, i to oddělit šipkoš a úspěšeně, a potom ještě takové ty automatizmy, jako že mi tam brakuje, ale jako těžko, že pověděš, už měl jsem třeba trénink 3 dny před mečem super a potom no, ten meč by byl jako žlý, alebo odvrotně. Napevno v sobotě i závodníci všichni musíme říct, že to nie, že tak automatičně to přeskočí, že na tu formu. Ono, oni vyvědzou i to jako čujou, že vlastně oni se čujou dobře, kondicijně, mocně všechno. Ale to přiložení vlastně jako na tu pivku jako je jako i jiné. Ale je potřeba to zmušit. Mráže vlastně jako očekávám třeba v sobotě, že OK, že taková ta ładnoš těch akcí jako nebenže, že teda potom očiviště ještě bojisko, jako jsou aktuálně, jaké jsou, že? Ale chci tam vědět ty no decizie, determinace. Zrub třeba ale zrub. Mráže tam. Já jsem ještě patřil na ten meč s Puščou. To bylo takové poončení všech. Jedna třeba zpráva. Já jsem to mluvil. Jako trenér z Puště je taktik. Je taktik a on to má každý ještě gul. No a strategie meču bylo, že 6 závodníků, 4 obronci a 2 šrtkovi. Jich vlastně ofenziva neistněla. Jako, no někde, skupině týlku nad tím, že každé přejiště do 2-3 sekund byl bonž zdobitá pivko, alebo faul. No to značí, no tam no to přejiště, no teraz, co jsme mohli zrobit my, a no aby vlastně přes to všechno, že ten přečivník vlastně to, ale že bychom časem to třeba jako zrobili, takže myslím, že najbardžej je třeba se skupit na tu fázu přejišťovu a i tam ježeli třeba už již na full gas a šipky kontratak, alebo jako tu pivku utřímač,
ale to potom ještě přijde jako meč. Teraz jutro tu, nebo v sobotě Pušťa nebude, ale jako přijde jiný zespůl a má bude mít vartosti jiné, strategu jinou, takže bude dla mě tež vážně, nepatří za dužo na jako přečevníka. Já vím, že čas od času, já bych třeba chtěl ještě těch videí věnce, tak jednoskovu a grupy a zespůl, ale jako za vším no, povtářám, že to nie je, abych vlastně jako jim čongle připomínal přečevníka, ale vlastně jako jich pokázal ty možnosti, jak jich pokonat. Bo vlastně prosto, je zase meč každý meč. No my šukám, já šukám způsob, jak vyhrát. Ale rozvoj, oglądał Maciej Dostkiewicz, macie nagrany cały mecz, na pewno już tam analizę zrobił i no już tam w głowie taktyka jest, zna te słabe, mocne punkty. Ja też oglądałem te fragmenty meczu z Siarką, no ten rozwój tak się słabo nie zaprezentował. Nie wiem, czy Siarka słabiej zagrała w tym meczu? Jako nie, ja myślę, że to jest inna... Jakie mocniejsze punkty no. Słabsze, no na pewno trener już to w głowie... Já jsem zrozuměl odrazu ve vtorek, že nemá sens za dužo patřeš a vlastně i zmarnovat čas observaci přečivníka. Z jedného zhledu, že ten zespůl je úplně nový, bo já mám jakýsi způsob, teď teraz patře, nový závodník, nový. No tam vlastně mají třech závodníků vlastně zješeně. No to značí, že byl jakýsi meč pierwszy v jakýsi varunkách, ale ten zespůl se rozvíja. No to značí, že jako přijde tutaj, to tam třeba my měli cel, jako no, museli vyhrát, že? No teraz třeba jako tyž jsou jako no na pevno vyhrát, ale myslím, že třeba ten meč může být úplně jako jiný. Ona, že těžko převidívat, jak bendou, jaká bende jako přešel do ataku, mám jaké šikty, no ty jsem zrobil třeba video, takové ty podstavové zprávy, ale myslím, že i ten zespůl sám za vše, on je jako svěží a nový, tak on sám jako neví, s čím ještě vyjde. On má strategii jako cel a tak, ale ještě do tam ty automatizmy jako nemá. No, takže očekávám jako odpornost, dužu, taktiku, kupění na detaily a válku. Já děkuji. Nie obawia się trochę tego meczu z powodu tego, że rozwój raczej Radomiakowi piłkę odda, trzeba będzie grać atakiem pozycyjnym, no a na tej murawie ciężko będzie właśnie o taką grę. Jak trener patruje się właśnie na to? To jest właśnie w tym sensie, jak jsem mówił przed chwileczką, że je třeba šukat a potom znáš vlastně způsoby, jak vyhrát. To značí, že jako mít ty atuty, myslím, že jako Kilka no, pomyšlou, jak ono tam je, a jestli teraz po tým, jako, jak ten zespůl přigotovit, bo to tady všechno je fajné, že dziš a jutro, ale vlastně ten cel je, aby ten zespůl byl přigotovaný vlastně jako v sobotě o 5. Že? Myslím, že zas jako chodí to o mentalnost. Jako tutaj to nastavení, ta forma dokładně mentálna, jak je na top, příklad jako včeraj. Barcelona s tím, že? To je vlastně to je ten mentálna jako válka. Tam to je třeba to je z reálu. Tak. Tak. I já myslím, že no, takže jako tu, to jsou všechno jako teoretické, očiviště plány všechno, ale ježeli vlastně ještě nám uda, aby zespůl byl zespolem mentálně přigotovaným, tedy ne ty bo chce vyhrát každý, ale jako už ne každý jak vyhrát. Já chci zeptat, czy to, že rozvoj se tak přebudoval, to ten uvažuje, že to může být i chatut, či radši nekonečně? Může být to atut. Může být to atut, bo myslím, že hlavně vím třeba z praktiky, že ten člověk, trenér,
to otočení ze závodník, který vlastně je pod tím náčiskem a jesteśmy předostatně a přegrýváme, tak vlastně očivěště on povolí mentálně jako schodit. Jako. No ale ten závodník, co přišel, tak on vlastně jako teraz má to zaufání plné energie. No a myslím, že jako dla nich, jako trenér napevno, že pověděl, panově z Šárku, která vlastně pivkařské ofenzivě je jeden z nejlepších ze spolu v lize, a vy jste vlastně jako zagrali dobrý meč a máme punkt. Takže myslím, že tutaj jejich nastavení mentálně jako bude bardzo, bardzo takové aktivné a jako dobré. To, co tam nepověš o Barceloně, kibicovi Realu. Věřu, že může Barcelona avancovat po 67. minutě. To je vlastně jako cud, že? Ale no pan možno, pamětej, jak já grávám ve Francii, 86 alebo 7, tak v pucháru, jedním z těch pucharů, UEFA, nebo puchar pucharov, tak Barcelona grává ve Francii v metách a vygrává 4-1. Na výjezdě. A vynik u sebe 0-5. Mety a Barcelona. Takže jako... Co? No v historii, no to musí být černo flaga. Barcel s metami, jako mety, to byl, myslím, to byl sezon 8-6-7, alebo 6-7-8, že? 5-0. Čtvrtfinále.